Dobrý den, sledujete náš rozhovor s jak se daří rybám a rybářům na Vsetínské Bečvě. O tom si budu dnes povídat s hospodářem Českého svazu rybářů místní organizace Vsetín Romanem Veselým. Dobrý den. Dobrý den, děkuji za pozvání. Pane Veselý, tak jak se daří rybářům a rybám na řece Bečvě, zvláště po té, co v letošním roce si připomeneme 4 roky od té tragédie, kdy část Bečvy byla otrávená a desítky tun ryb byly otráveny? No, jako máme to štěstí, že tady v Setínskou Bečvu nahoře to minulo, tady ta otrava, šlo to až dole od Valašského Mezříčí a tam byl jsem u toho a bylo to opravdu smutné, smutné pohledy na ty spousty mrtvých ryb. A jak se daří vlastně ten život v té Bečvě na tom spodnějším toku obnovovat, víte to? No, díky územnímu svazu Ostrava, který zarybňuje spoustou ryb, tady ten úsek, tak se snaží oživit. A taky díky panu Pernickému, předsedovi hustopické organizace, který nenechal tady tu záležitost spadnout do nějakého prostě mrtvého bodu a snažil se, angažoval se na to velice, takže mu patří za to taky veliký dík. Takže postupně se život i na spodní tok řeky Bečvy vrací. Vrací se tam, ano. A jak se daří vlastně nám, vám a rybářům, rybám tady na Vsetínsku? Tak jako snažíme se udělat všechno pro to, aby tady zůstal zachovaný hlavně původní druh pstruha obecného. Aby tady se snažíme zachovat nějakého lipana podhorního, který už je na tom velice špatně. A počítám, že bude v brzké době vyhlášený jako ohrožený druh, protože vinou predace, která tady je, co se týká vidra, volavka, černý čáp, teď se tady usadili morčáci a tady ty živočichové devastují naše toky. To znamená díky tomu, že jsou, nebo kvůli tomu, že jsou chránění? Jsou chránění a největší problém je v tom, že nám likvidují generační ryby. Generační, co to znamená? To je ryba, která je schopná už samou výtěru v toku. Jo. Takže vlastně tím pádem oni znemožňují rozmnožování. Ano, to je hlavní příčina. My se snažíme tady tomu pomoct. Máme v současné době máme na Líhni na Bystříce máme 300 000 kusů plůdku pstruha obecného, který budeme vysazovat v průběhu 3 týdnů do našich vod a do chovných potoků. Ty chovné potoky, já si pamatuju, není to tak dávno, co jste například v potoce za díly vysazovali plůdky, to už se nyní neděje. Kde vysazujete a proč třeba už nevysazujete tam, kde jste dříve vysazovávali? Víte co, vzhledem k tomu, že toho plůdku je málo a je to i finanční záležitost, dost veliká nás, třeba těch 300 000 plůdků, co máme teď na Líhni, stálo 90 000 korun naší organizaci. Tohle jsme platili vlastně z vlastních zdrojů a musíme vyhodnotit už potoky, které opravdu jsou úživné, kde celý rok teče voda a kde ten pstruh má šanci přežít a prostě dorůst do schopnosti, aby se mohl vysazovat potom do hlavního toku. Pravda je, že třeba ten Zádělský potok, ten v posledních letech býval, měl ten průtok dost nízký. Ono je to možná dáno i tím, že nad tím potokem jsou zahrádky. A možná i zahrádkáři sem tam něco čerpají. No, tak to už, to čerpá se voda všude, ve všech tocích. Jo. Jsou to nelegální odběry, všechno tady tohleto a bohužel nejde tomu, nebo není nějaký zájem tady tomuhle tomu zabránit. Ono v létě, když je vyhlášený stav sucha a v těch potocích opravdu nic neteče a když se zapnou ty čerpadla, které jsou kolem toku, tak bohužel dochází tomu, že ta ryba prostě nemá kde být a dochází k úhynům a nejsme schopni tady tomu nějak zabránit. Na druhou stranu ta letošní zima byla příznivá pro stavy toků tady na Vsetíně a okolí. Nezměnilo se něco v té vaší filozofii? Ne, nezměnilo se nic. Ono teď máte, když se podíváte, tak teď té vody opravdu je dost. Jo. Byl deštivý ten začátek roku. Ale může přijít květen, červen, přijdou 2 měsíce suchá, jsme zpátky tam, kde jsme byli. No, bohužel. Vy jste říkal, že vlastně budete vysazovat lipany a budete vysazovat pstruhy.
to znamená ty původní druhy. Ano. Kdy je budete vysazovat? Je to nachystané tak, aby to bylo na rybářskou sezonu? Ne, tohle to, co budeme teď vysazovat, tak to jsou malé rybičky. To jsou rybičky. To jsou malé rybičky, ty dáváme do chovných potoků, kde dorůstají do větší velikosti a tady ty ryby potom se dávají do hlavního toku, do Bečvy. No. Ale máme nachystané na začátek rybářské sezony, máme nachystaného jak pstruha obecného, tak pstruha duhového. Pstruh duhový bude všechno v lovné míře, aby si rybáři zachytali a byli spokojeni. Kolik toho budete vůbec vysazovat? Víte co, teď na zahájení budeme dávat zhruba 4 metráky pstruha duhového. Ten by měl být pěkný, měl by mít kolem 40 dek, to znamená už přes těch mezi 30 a 40 cm. Ryba by měla být pěkná, ať jsou rybáři spokojení s tím začátkem sezóny, ať si chytnou pěknou rybu. A pstruh obecný bude v takové velikosti, bude to dvouletá ryba, to znamená od těch 25 do těch 27, 8 cm zhruba. To, co vysadíte do Bečvy, stačí to na tu rybářskou sezónu, nebo je toho málo? Víte co, to je názor od názoru. Někdo je spokojený, někdo chodí od vody spokojený a někdo bude pořád kritizovat a nadávat. To je těžko, to je jako všem lidem se nezavděčíte, ale my máme určité finance, do kterých se musíme vejít. Máme zalimňovací plán stanovený ministerstvem zemědělství, který musíme dodržet. A to jsou věci, prostě, které musí ostatní rybaři pochopit, že to není jenom tak sypat rybu do vody a odnášet si ji domů. Proč to vlastně nejde třeba těch ryb vysadit více? Je to proto, že by třeba se neuživili, že by trpěli hladem, nebo jak to vlastně funguje? Víte co, všecko je o penězích. Všecko je o penězích a my máme určitý balík peněz, do kterého se musíme vejít a který nesmíme překročit. No. To je jedna stránka věci a druhá stránka věci je zalimňovací plán ministerstva zemědělství, který taky musíme dodržet. Takže musíme skloubit finance i zalimňovací plán nějakým způsobem dohromady. A tomu rozumím, že když nemáte víc peněz, že nenakoupíte více ryb, ale kdybyste třeba měli neomezené množství peněz. Ano, když bychom měli neomezené množství peněz, tak můžeme nakupovat víc ryb. To jako my musíme dodržet spodní hranici. Překročit můžeme, ale potřebujeme na to finance. Nebyla by potom třeba ta ryba hladová, když by jich bylo, řekněme, velké množství a ta přece jenom Bečva má nějakou kapacitu? Bečva má určitou kapacitu, ano, do která to, ale zase naši rybaři jsou tak šikovní, že ta ryba by hladová nebyla. Nestihla by vyhladovět. Nestihla by vyhladovět. Mají třeba, nebo máte, evidujete větší zájem o rybaření? Ale já si myslím, že jo, že jako ten zájem o to rybaření je pořád minimálně na stejné úrovni, jak býval každý rok. Takže vychováváte i mladé rybáře, ano. Předpokládám. Probíhají i nějaké soutěže? Probíhá většinou na Novém Rozenkově, na takzvaném Balatonu. Tam probíhají závody rybářské a jeden den jsou dospělí a druhý den jsou děti, mládež do 15 let. Když se ještě vrátím k tomu vysazování těch ryb do Bečvy, má to nějaká pravidla? Má to určité pravidla. Vysazujeme plůdek, dáváme ho do chovných potoků, tak jak jsem říkal, musíme vybrat ty uživné potoky, které opravdu ten plůdek tam má význam vysazovat, protože je to všecko o financích. Plůdek se musí vysazovat, nebo měl by se vysazovat, pokud to dovolí okolnosti, může být velká voda, může být nějaké deště, to by bylo zbytečné tam dávat tu rybičku, aby se neudržela, ale měl by se vysazovat, když má třetinový váček. Co to znamená? To znamená, on když se vykulí, tak se mu dělá váček, který má živiny, on z toho žije tady, z tohohle toho. A když ho vysadíte s tím třetinovým váčkem do vody, tak on, než se naučí přijímat potravu, která tam je v té vodě, tak čerpá živiny tady z tohohle toho váčku. Když se dá pozdě, ten váček nemá, může docházet k úhynu nějakému, jo? Protože ta ryba, než se naučí přijímat přirozenou potravu, strádá. No. Potom dáváme rozkrmený plůdek do vody, to znamená, je to plůdek ve stáří čtvrt roku, máme ho na líhni, máme ho v aparátech a na žlabech, přikrmujeme ho granulema a potom tady tu rozkrmenou rybičku dáváme do vody, ona už se naučila přijímat potravu, víceméně je tam taky poměrně dobrá,
dobrá výtěžnost tady z tohohle toho. Vy jste zmínil ty hlavní predátory, kteří likvidují ryby na Bečvě. Jsou tam třeba pro tady ty malinké plůtky i nějací jiní predátoři, kteří ohrožují tu rybku? Tak je tam, může tam být larva vášky, dravé, můžou tam být tady tyhle ty věci, ale většinou ta rybička, jak doroste do určité velikosti, tak když se podíváte, jdete kolem vody, tak vidíte na každém splávku, na každém kousku stojí nějaká volavka, která si tam stoupne a ty rybičky pomalu vyzobává, jak dorostou do určité velikosti. A tak už se mluví i o tom, že i ty volavky by mohly být nějakým způsobem regulovány? Nevím, jak tady, já jsem nic takového neslyšel, my máme problém, většinu našich toků je v chráněné krajinné oblasti. Takže tam jsou trošku jinší pravidla. Je to mnohem přísnější. Je to přísnější tady tohle. Bavíme se o plůtku, o malé rybičce. No. Co třeba potom ty větší ryby? Od jaké míry se mohou lovit rybáři? Tak struh obecný má stanovenou lovnou míru 25 cm. No a u nás na Bečvě je to zvýšené na 30 cm, tady ta lovná míra. Z jakého důvodu? Je to z důvodu, aby se zachovaly generační ryby. Aby prostě ta ryba, která je schopna samovýtěru v té vodě, má už těch 27-28 cm a už tady ta ryba tam zůstává. Berou se větší ryby většinou. A kontrolujete to nějak? No, máme rybářskou stráž. Máme 18 členů rybářské stráže, kteří chodí kolem vody, kontrolují rybáře a dohlíží na to, aby dodržovali to, co mají dodržovat. Jsou ukáznění tady v Setinští rybáři? Jo, jsou. Setinští rybáři jsou hodní. Že chodí s centimetrem na ryby? Ano, jsou. Co ty rybičky mezi těmi 30 cm a těmi malými rybkami? Čím ty jsou nejvíce ohroženy? Tak predací. To je největší náš problém je predace, největší náš problém je vidra. No, spousta lidí tvrdí, že to není tak, ale já, protože vidím, chodím kolem vody a vidím ty zbytky těch ryb, které tam jsou a po těch vidrách je to smutné. Hodně se mluví o, řekněme, návratu toků do původních koryt. To je vlastně věc, která i těm rybám by mohla pomoci. Jak to vnímáte? Lesy České republiky už na mnoha místech udělaly takové opatření. Nicméně všude to samozřejmě nejde, protože někde se ty koryta řek naopak, jak si nechci říct, betonují, ale je to tak. Víte co, snažíme se a doufám si tvrdit, že už nacházíme společnou řeč se správci toku, jak povodí Moravy, tak Lesy České republiky. Pokud se dělají nějaké opravy na vodním toku, tak vzhledem k tomu, že jsme přihlášeni jako účastníci správního řízení a tím pádem máme do toho, co mluvit, tak většinou se scházíme na místě opravy se správci toku a snažíme se, aby najít nějakou společnou řeč vzhledem k ochraně tady těch živočichů. A vychází nám, jak povodí Moravy, tak Lesy České republiky v celku, pokud je to možné, tak nám vychází vstříc tady v tomhle tom. Takže doufám si tvrdit, že ta situace se zlepšila. No, takže je to jistý posun vlastně je, od té doby, ano. Co jsme spolu před několika lety mluvili, kdy jste říkali, že ty ryby se nemají kde ukryt. No, už se snažíme se a jak říkám, našli jsme společnou řeč. Našli jsme společnou řeč i s chráněnou krajinnou oblastí, s agenturou ochrany přírody Beskydy z Rožnova pod Radhoštěm, kde taky s pány, kteří mají tady tohleto na starost, jim se domlouváme a vycházíme si, jak oni nám vstříc, tak my se snažíme vycházet jim vstříc. A jak to tedy vlastně v praxi funguje? Co jiného, nebo jak jinak se teďka udržují a opravují ta koryta řek? Tak snažíme se, aby se dávaly přírodní materiály, to znamená, aby se nedával beton, tak jak se to dávalo dřív, že se koryto vybetonovalo. Snažíme se dát do vody dřevo, kde prostě na tom dřevě je život, že tam to trošku, i ty potoky daleko jinak vypadají, než když jsou vybetonované, tak když jsou tam dřevěné splávky, dřevěné nějaké, tak to jsou tam ukryty pro ty ryby, je to daleko lepší.
Takže z tohoto pohledu se tam tím pádem daří více i těm malým rybkám, které ano, mají se kde schovat, mají se kde ukrývat tady před predací. Když se ještě vrátím k tomu znečištění řeky Bečvy, my jsme se bavili o tom, že Vsetín a vůbec Vsetínsko to tak nějak minulo, protože my jsme tady více na horním toku. Máme my tady vůbec nějaké hrozby z hlediska průmyslu a jsou tady nějaké problémové výpustě? Ne, já si myslím, že tady jsme na tom v celku dobře, že tady je to všechno tak, jak by mělo fungovat. Dlouho, a musím to zaklepat, dlouho tady nebyla žádná otrava, nějaká velká havárie. Ona přece jenom i ta havárie, která se odehrála před těmi 4 lety skoro, tak byla jakýmsi zdviženým prstem možná pro všechny a více si všichni možná dávají pozor. Ale přece jenom tady nějaký průmysl tady funguje, takže možná více na Jasenickém potoku. No, je tam jediné, co je tady takový velký podnik, je ta zbrojovka bývalá, ale nejsou, máme tam, vysazujeme tam do Jasenického potoka, vysazujeme plude pstruha a nebyly vidět nějaké úhyny nebo nějaké znečištění. Takže asi dík a patří těm provozovatelům ano, těch fabrik, že vypouští relativně čistou vodu. Jo, že nejsou tam tady ty problémy zaznamenané. Tak ještě připomeňte, kdy začíná a jaká sezóna? 16. dubna začíná pstruhová sezóna, takže bych chtěl popřát všem rybařům úspěšný lov tady v tomhletom začátku a aby odcházeli od vody spokojení. A to je pstruhová, ale později ještě začíná jiná, já teda se v tom moc 16. nevyznám. 16. června začíná lov dravců na mimo pstruhových revírech. To znamená, to jsou štiky? Štiky, candáti. Sumci. A proč až tak pozdě? No, ty ryby se do té ryby většinou vytírají. Mají samo přirozený výtěr, tak aby byli chráněni tady v tomto období. Bude mít ta letošní sezona nějaká nová pravidla? Vyšla nová prováděcí vyhláška k zákonu o rybářství, kde je uvedeno, že se může lovit přívlačí na pstruhových revírech do konce sezony. U nás je to opatřené blížšíma podmínkama výkonu rybářského práva a tohle je zakázané. Ano, takže se může lovit přívlačí pouze do konce srpna, od 1. září pouze lov na umělou mušku. Takže rybáři, vy jste tomu jistě rozuměli. Oni ví, no. Já vám přeji úspěšnou sezonu. Dámy a pánové, mým dnešním hostem byl rybář a hospodář Českého svazu rybářů místní organizace Vsetín Roman Veselý. Díky za váš čas, za rozhovor a nashledanou. Děkuji vám.